No, tak asi tak. Vítejte u nového žilinku, máme druhý den potom, co jsme dorazili ze Sardiny. A jelikož jsem ztratil Sardiny dost pracovního času. A peněz. Tak teď si lidi budou říkat, počkej, když si říkal, že je to pracovní dovolená. No jo, ale je to trošku složitý. Ale to je jedno, to nemusíme řešit. A já tady doma musím, ty vole. No a já prostě doma musím dohnat veškeré nedostatky a taky začít něco dělat, aby jsem vydělával a ne se tady prcat s tímhle. Takže teď jdu třeba dodělat schod, nějaký lišty do obýváku a tak dále a... Martě měla přijít skřín. A nepřišla, zaplať pámu, přijít stejně nestihl, viděl kolik je hodin. I když Martě to rozcede. Ale já bych ji stejně nestihl poskládat. Stihnu. Takže jdu dělat schod. Mě přes dovolenou soused dojel do Plzně vyzvednout tady všechny ty zbylý lišty. No a... Tak no, tak to prostě jdu dělat. Tak, já mám olištováno. A teď jsem ještě koupil silikon tmavý dub, který původně měl být tam nahoru. Uvidíme, jakou bude mít barvu. O silikonu tady vlastně z páru. A tady z páru. A... Potom různý takový prostě, co je tady nápoj na prach, tady, to se taky osilikonuje, tam taky, tam tu taky osilikonuje. Takže jdu na to, uvidím, jakou to mít barvu, no. No, já si myslím, sám sebe hodnotím za jedna. Tak, já osilikonoval ještě ty nedostatky, jak jsem říkal. Už to vypadá docela dobře, všude ty přechody už jsou taky hladký. Tak, to necháme celý zasknout. Ani nevím, jestli vás u něčeho vítám nebo ne, ale pojďte se společně podívat a vyfotit si polární záři. Čeká mě příjemná procházka. Tak vy na videu sice vidíte asi tak tohle, jakože nic, ale na fotce já vidím tohle a to je mnohem lepší. Tady mám foťák, který ať dělám co dělám, tak se mi to s ním moc nedaří. No, už tam něco leze. Tak pátek ráno a máme tady veliký nasrání, hlavně si představte Marťu, jak zuří. To je prostě červený čert, ale mě to sede teda pěkně taky. Já vám tady ukážu fotku, jakou skříň jsme si objednali. Dám vám ji sem. A tady vidíte, co nám přišlo. Když jsme se šli podívat, najednou ta skříň se stejným názvem barvy vypadala takhle. Aha. Na Infolence mi poradili, abych si seřídil monitor na správné barvy. Kokotí, ty vole. Tohle řeknou fotografovi, ty vole. Absolutně změnili barvu. Ta barva měla být takhle světlá, respektive dá se říct skoro takhle světlá, aby šla ke schodům. A přijde tohle. To nejde ani ke dveřím, ani k podlaze, ani ke schodům, ani k téhle liště odlišnej, výraznej, reflexní, silniční, vole. Ani k těm futrům, ani k tamtomu. No teď to teď točím, že ani k podkrovímu. Ty říkáš podkroví podkrovímu? Aha. No prostě k ničemu, takže... Já jsem rozbalil dvě obrovské krabice, celý to váží 250 kg. Teď jsem se tam s nima 10 minut dohadoval. Oni změnili fotky v průběhu toho, co my už tu skříň měli objednanou. Ale nikoho neinformovali.
Takže přišla tahle hrůza, prostě. Já jsem nejdřív chtěl být takovej ten, co na tím mám na rukou, řeknu zase nějak, za pár si zvyknem, ale ne, ty vole, to fakt jako vidíte, to je prostě úplně k hovnu, jako. To nejde fakt k ničemu. To by nešlo ani, reálně, prostě, jako když bych šel hodně daleko, my máme tady všechny druhy dřeva, dá se říct, ale tohle je úplně nový typ, ty vole. No, čum na to, co to je, ty vole. Dub levka spray, vole. A jestli to vidíte špatně, zvíte se na monitoru. A telefonu ještě taky. Jas si rozjaste. Ale víš co, přitom nám řeknou, jo, my jsme měnili fotky, přece se nám nezdálo ctí. No pak tam... No, jasný. Moc dobře to věděli, ty vole. Mysleli jsme se úplně šulení. Fotografa. No, a měla jsi doporučit Bobina Valeše. Ale to dělá dodavatel, já říkám, tak to dělá blbě. Tak, a takhle Marťa zuří. Jako mě to sere taky, mě už to sebralo hodinu a půl času, co jsem mohl dělat užitečnější věci. Teď vyfakturuju, to si píš, že jim to vyfakturuju. A zdaním to. Nejlevnější nábytek.cz a vy teď napíšete, no tak si nemáš kupovat nejlevnější nábytek. To není, vole, nejlevnější nábytek, reálně jsou normálně cenově stejně drahý jako všichni ostatní. Jo, a ta firma existuje už 20 let. Já si pamatuju, že jsem z nejlevnějšího nábytku CZ si objednával věci do svého dětského pokoje, když jsem byl dítě, vole. No? Bylo to tady mělo být do pátku, když jsem to objednávala v úterý. Jo. Jo, jenže s tím rozjebat a pak mi tři týdny neodeslali, když jsme byli ještě na dovolený, že jo. Měla přijít včera a včera nepřišla, přišla dneska. A je pátek a já se s tím musím mrdat, odejde v pondělí, ty vole. Naplatím si zase, ty vole, nebo najdu si novou v pondělí. A co, přijde mi zase 14 dní, ty vole. Pak by mě, hráblo. Tak, když jsem zprostá, tak dostane bum. Teď tohle by třeba zvedlo náladu, ale nechci toho říkat, protože ona, já mám celkem strach do té místnosti, to je něco, jako když zavřete čerta v pekle a nechcete ho pustit, tak se s těma dvě. No, ale ty vole, fakt uznejte, nenasralo by vás to. Když hlavně Marta doslova bydlí v krabicích, teď mi přijeli z tý dovolený, ona si chce vyprat, chce si to přetřídit, vole. Mně to sere taky, protože tam se to válí nahoře, tady se to válí, furt to nemáme dodělaný, ty vole. Tam se plánuje oslava narozeniny, já mám práce tři píči a musím se tady jebat s touhle kokotinou prostě. 14 dní máme oslavu roku narozenin, ty vole, to je určitě. Já tu budu v krabicích, ty vole. No, prostě katastrofa. Takže já vám řeknu, jak to přesně dopadne. Mě sice od rána třeští hlava, ale dopadne to tak, že... Chudinka, ten je nějaký divný. No... Hele, dopadne to tak, že se zase vyjebu na práci a pojedem do Plzně koupit nějakou skříň, co bude skladem, protože pičo, já tady nehodlám celý víkend zase. Za prvý hlavně chci, aby Marťa už měla radost a za druhý, aby už se to dodělalo, takže já prostě jsem fakt ochotný dát za skříň třeba 30, ale hlavně, ať už tady kurva je, ty vole, protože tohle mě nebaví. Takže bobře, milí moji, zlatí, Bobin vám chce něco povídat ti. Já se nejsem jistý, vole. Ok, to říct. Ty budeš zasrát, když to řeknu. Tak jak to je. Obětovávám drahocený čas, zase svůj, a jedu do Plzně vybrat skříň. Ale už teď vím, že Marta si stejně žádnou nevybere. No já to vím taky, tak proč tam jedeme? No tomu nerozumím od začátku. Ty vole, ty furt, že jedeme do Plzně. Protože ty si vybereš. Tak to tady neházej na mě laskavě, jo? Ty jsi taky řekl, že... Nebo tě tu skříní zabijou. Ty vole, zabij mě. Jdem. Udělám si dřevotřísku a zabiju tě. Co? Malý. My jsme prolezli Mebelix, Asko. A všechno je prostě špatný. Oni to byste dělali, jenom kvůli tomu, aby se nesedí ani ta dražší varianta, miláčku. No, to jsme my. Já jsem teď jak ten Peťa, smutný štěně prostě. To se může pak stát jenom mně.
Jo, může, já už to už není možný. A co teďka? Já chci vrátit peníze, ale nebo chci tu Margotku. Teď můžeme říct, tady panu prodalo při nějakým. No to tam nešáhne, že jo? Že to je na to tak dělaný. Co je tu nejlevnější, jo? Tam. Hele, to se spadlo. Nevidíš. Nevidíš to. Tak děkuju. Co děláte? Není zač. Ty jsi koupila golfku. No. To je jedno, něco pošli. Nebuď prase. Tak tohle nedokážu, ale jako elektrikář vysvětlit ani z jednoho úhlu pohledu teda. Je dost možný, že 5.8. jsme jeli z Králíku nebo do Králíku? Do Králíku. Do Králíku? Podle mě ano. No, tak to asi komprese ještě v Subaru byla, no. Žamberku pokuta? Ne, v Praze zase. Kolik? 700 pady, už mi to zvyšujou. To je kolikátá se Subarem z Prahy? Je mi to párek, ale chci 50% z toho. Ne 50%, tak chci 100% taky z toho. Proč ty? Já budu vybírat na svoje prsa z tvých pokut. To je nefér. O 15 km v hodině. No dneska tam jedeme zás, tak to je dalších 700 do kasičky. Mě to nebaví, to je fakt 8.9. se Subarem z Prahy. No 8. když si to, tak si to, papa. Proč mě vyrušuješ od práce? Kriste, je to samý hřib? Oh, no já vím. A počkej, až uvidíš tu druhou var. Oh, bože. Možná vyvezeš i nás. Jo, ty mě málem ujel to už. Malej košík máme. Rozvalí. Takže. To bude jako ukrajet. Hoši, já to prcám. Ty vole, tohle mi to píše, když si chci přetáhnout video z iPhoneu do počítače. Běžně to normálně jde. Teď prostě ne. Čáhně na procházce. Zavítali jsme do e-shopu za Marečkem, máme tady jednu takovou rychloschůzku a řeším tady trošičku Vánoce, přemýšlím a tak. Ty si nosíš svačinky? Vlastně. Máš stejný box jako to bík do školy? Jo. Jo? Možná i barevně, ne, on má zelený, jinak je úplně stejný. Ne, nic moc. No jo, za chvíli už budeme jezdit, neboj nic. Brum, brum, brum.